Geometrie strana 11, cvičení 2b, přečteme si zadání. Narýsujte úsečku, úsečka CD měří 64 mm a úsečku KL, která je o 5 cm kratší. Pustíme se do toho, takže nejdříve. Délka úsečky CD rovná se 64 milimetrů, narýsuji, tak, dlouhá přímá čára, krajní bod, C, přiložíme ke krajnímu bodu 0, 64, čili jedno tady před 5, tak, je to tak, dobrý, 64, Označím druhý krajní bod. Narýsoval jsem úsečku CD, jejíž délka je 64 mm. A co mám dělat dál? Úsečka KL, která je o 5 cm kratší. Takže pozor, tady to mám v milimetrech. Čili, co je 5 cm? Kolik je to milimetrů? 5 cm rovná se 50 mm. Čili. 64 mm kratší, to znamená minus 50 mm, rovná se hm, 14 mm. pane, Takže úse, délka úsečky KL rovná se 14 mm. Milimetru a my ji narýsujeme. Přímá čára, myslím, že tentokrát nemusí být ani tak dlouhá. Krajní bod K, a teďka 14 mm, to je centimetr 4 mm, tak to je sem. To je kratoučky. Ještě posunu dál. Úsečka KL dorýsována. Čili narýsoval jsem úsečku KL, jejíž délka je 14 mm, což je o 50 mm, čili o 5 cm méně, než je délka úsečky CD.